místo. No, je úplně jedno. A teď půjdu na to, že ty. Zásobní kytel tam máš správně doležený, to jim zkoušej. Strhává. Jo, a to je tím, že tu poslední fázi řekneš si, teď to tam je. Trošičku lované dvě, ale většina je to na první tím, takže to vlastně je většině tam zrovna taková věra. Super, na to tak dozadu, hop. A já v kroku to. Zastavím se takhle. Doleva, doleva. A stůj. To do předu. Stop. Bubu, prsa v koušti nechávám. Jo. A teď se mi otvírá tahle část, tahle část, tahle část. A to učíš točit, ano, ano, ano. Tak, točíme, točíme, točíme. Tak, jdu. Tady máš jeden bumper. Jakmile ho uvidíš, tak jdeš potom. Aha, jo, pardon. A tady máme IKEA, rozumím, no. Chápeš to? To po tobě chci? A postoj, výborně, výborně. Jo, a ty jdeš tady, tady a tady. Pecka.